Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak moc krásné odpoledne, vážení posluchači, diváci. Já vás zdravím z plzeňského studia Svobodného vysílače dnes při čtvrtku, kdy máme 12.9. Den poté, co před 18 lety byl proveden prý teroristický útok na dvojčata v USA, na ty známé VTC. No a z tohoto důvodu už sice proběhlo pár pořadů včera na Svobodném vysílači přímo v den toho výročí 18. ale já jsem se domluvil ještě s dvouma velice zajímavými lidmi, kteří se o toto téma zajímají velmi, velmi, velmi mnoho. A těmi jsou jednak Jana Karásková. Ahoj Janě, doufám, že se slyšíme. Ahoj Pavle, zdravím posluchače, zatím se slyšíme dobře. Tak, byly tady takový problémy po Skypeu. A samozřejmě Pavel Krejčí, který to taky velmi se o toto zajímá. Pavle, ahoj. Zdravím všechny posluchače, ahoj Pavle, ahoj Jano. Tak, perfektní. Takže tyto dva lidé budou dnes prakticky celou interakci tematicky hovořit o tomto 18. výročí pádu VTC a vůbec o věcech kolem toho, které jsou zahaleny mnohdy tajemství, mýtami, mýty a podobně. Takže je tu prý mnoho a mnoho novinek a z tohoto důvodu já bych chtěl, i když je to interakce dnes, tak a telefon je též volný, protože zatím teda se nám daří ty oba dva účastníky mít na Skypeu, i když s Janou Kráskovou jsou problémy, co se týče propojení, ale snad to půjde. Takže telefon je sice volný, ale prosil bych trošku prý omezit to volání, aby mohli dnešní hosté toho více říci. Prý toho mají hrozně moc, je mnoho novinek a oni by to chtěli uceleně. A tady mi někdo s telefonem rachtá do toho. Nevím, kdo tam má puštěný telefon, jestli Pavel nebo Jana. Novinek je mnohem moc a mnoho a oni by chtěli je uceleně jaksi dnes sdělit. Tak a teď nevím, jestli, no asi dáme samozřejmě přednost ženě, to znamená Janě. Jano, já bych tě prosil, aby si zkusila to nějak zestručnit. Já vím, že ty to máš všechno velice květnatý, velice, velice široký, hodně to odůvodňuješ, mnoho důkazů a podobně. Já vím, že to je důležité z jednoho směru, ale v druhém směru zase, aby to nezačalo být nezajímavý pro určité lidi. Takže prosím, Jano, řekla si, že chceš něco na začátek říct. Máš slovo. No, to jsem poprosila kvůli tomu, že někdy před, já nemyslím, 2 lety jsem byla v interakci a nebylo tam moc jako prostoru něco souvislejšího říct, tak jsem si říkala, že by bylo lepší, kdyby mohli lidi volat později, aby se to stihlo. A za ten poslední rok, nebo vlastně 2 roky, je tolik úplně převratných a důležitých událostí se stalo, že teď se čeká opravdu takovej zlom a průlom, protože informace o tom, co se v posledním zvlášť týdnu děje, se dostali dokonce i do britského mainstreamu, což je obrovská změna a taková naděje, že přece jenom, když už o tom budou psát v Británii a mimochodem i u nás třeba na webu Primy, tak že se to vlastně prolomí i v Americe. To, co je z těch nejbližších vlastně týdnů, tak je to, že konečně po 4 letech, čekalo se to už před rokem, ale dalo to velice mnoho práce, takže k tomu došlo až teď, byla zveřejněna 4letá
studie pro počty a počítačový animace model pádu takzvané sedmičky budovy číslo 7 World Trade Center. To je ta 47-patrová budova také s ocelovou konstrukcí, která spadla v odpoledních hodinách v 17.20 v New Yorku. A u ní je teda právě hodně podezřelý jednak symetrický pád během 6,5 vteřin a jednak to, že byl ten pád ohlášen ve zpravodajství CNN a BBC předčasně, BBC o 20 minut dřív za redaktorkou, za reportérkou. Ta budova ještě stojí za oknem a to k tomu vlastně potom vzniklo mnoho dohadů a dokonce britský režisér Tony Rook odmítl platit BBC poplatky, kvůli tomu byl souzen a on tam řekl, že přece nebude podporovat teroristy, vlastně když věděli, že k tomu selhání nebo k tomu pádu budovy dojde předem, tak vlastně odmítá platit někoho, kdo mohl být vlastně s těmi teroristy v kontaktu nebo vědět, jak to mohli vědět dřív. A tenkrát u toho soudu došlo k tomu, že i ty soudci viděli poprvé pád té budovy číslo 7, protože to se vůbec neukazuje v televizích. Ukázalo se to jenom vlastně krátce po té události a potom se to už v médiích neobjevovalo a právě když viděli odborníci, architekti a inženýři tenhle pád, tak se v podstatě skoro všichni byli v šoku. Většina o tom vůbec nevěděla, třeba ještě letoška o tom mnozí neví. A přidávali se potom ti odvážnější do hnutí za pravdu 11. září architektů a inženýrů a k dnešnímu dni už přes 3000 těchto lidí podepsalo petici za nové vyšetřování a právě jsou nadšeni tím, že profesor Halsley z vlastně státní Aljašské univerzity ve Fairbanks zveřejnil ten model, který prokazuje, že National Institute of Technologies, vlastně ta oficiální verze a ten vládní Institut pro technologie, vlastně ten jejich závěr je mylný, že pád této budovy nezpůsobil požár. Je tam vlastně i ukázaný jsou ty různé animace. Odhalilo se před těmi 4 a něco, nebo před 5 možná lety, že asi důvod, proč tato organizace odmítala zveřejnit vstupní data do toho svého modelu a nechtěla to kolegům dát ani podle toho zákonu, jak je u nás ten zákon číslo 106 o svobodném přístupu k informacím, tak vlastně stejný zákon, jsem říkal FOIA, Freedom of Information Act, tak vlastně oni to odmítli, dokonce říkali, že by byla ohrožena vlastně bezpečnost jako veřejná a to se vlastně nezdálo lidem a poukazovalo se na tom, co teda asi tají, že to nemůžou zveřejnit. A já jsem přes rok v kontaktu s člověkem, který si prohlížel původní výkresy budovy číslo 7 a všiml si, že NIST vlastně provedla jakoby podvod, protože ty dva šrouby 16mm, které měly selhat a mělo to vlastně strhnout celou tu budovu postupně, tak vlastně, že výkres tohoto sloupu je upraven tak, že jsou tam vymazány konstrukční prvky, které by vlastně znemožnily selhání, nebo i kdyby ty šrouby nějak selhaly, že by se ten nosník příčný, který drží podlahy, že by se nevysmekl. No a když to vlastně řekl těm architektům, inženýrům v tom hnutí a dozvěděl se to tenhle profesor Halsley, tak bylo rozhodnuto, že se uspořádá sbírka. Takže udělali veřejnou sbírku, vybrali $300,000 a mohla být započata
ta studie, kdy se vlastně zbudoval v tom softwaru pokročilém, který o 15 let je mnohem vlastně pokročilejší, než by měla ta NIST, než měli ty odborníci tehdy. A trvalo mu to, oni mysleli, že to už loni bude hotový, že to bude předvedený, že to bude obrovský přelom, tak bohužel jako se to protáhlo. A letos to bylo zveřejněno, nejdřív ve Fairbanks 3. To jsem se v noci někdy ve 4 ráno teda snažila se prostě to shlédnout. Potom to bylo na Berkeley University, v té to přednesl. Divím se, že zatím není ještě na YouTube, nebo jsem nenašla nějaký kvalitní záznam. Možná teda snad to tam někdo točil, to mě až překvapuje, že to není. A ta studie má asi 128 myslím, stran a je k dispozici ke stažení na webu architektu inženýru za pravdu. A já se o ní už dopisuju s docentem Schmelauerem z ČVUT, který jediný vlastně mi přijde, že komunikuje a samotnímu jemu se ten kolaps sedmičky nezdál už dřív. On nám totiž na pozvání Romana Jocha v Občanském institutu byl vyslán ČVUT, aby udělal přednášku o té o tom modelu Zdeňka Bažanta, což byl tehdy vlastně nejdřív ten palačinkový kolaps, který byl sám zavržen samotnými těmi oficiálními místy, protože kdyby došlo k palačinkovému kolapsu, tak by dost velká část té budovy by zůstal vlastně stát. Bylo by tam vlastně to jádro a nasvisovaný dole nad sebou ty patra, ale to evidentně se nestalo, takže potom byla přijata vlastně jiná teorie a nebyl ten kolaps dvojčat, nebyl počítán. No a právě když nám tehdy Roman Joch tam přivedl docenta Schmelauera a řekl nám, že nám odpřednáší vlastně vědecké vysvětlení pádu dvojčat a budovy číslo 7, tak vlastně to, co tam přednesl o těch dvojčatech, tak vlastně my už jsme věděli, ty, kteří jsme si to že studovali, že to není ani oficiální vlastně teorie, že to je tahle palačinková. A navíc, když jsme se optali, no a co ta budova číslo 7, tak on vůbec nevěděl, že nějaká budova číslo 7 spadla, čili patřil k jedním z těch, kteří vůbec o tom nevěděli v té době, a to bylo v roce 2009, před 10 lety. No a teď si s ním vlastně i píšu trochu. A vlastně na rozdíl od profesora Valda, který dělá mrtvého brouka, který si se mnou kdysi taky psal a přednášel pro Sisyfos, tak docent Schmelauer si píše. A pan profesor Wald by možná mohl mít i docela jako problémy, protože on přednáší a do své zahraniční publikace ještě s britskými třemi autory dal vlastně tenhle upravený výkres NIST. Já jsem mu to i psala, jestli mu psala, kdo přišel na to, že je to vadný a že je zpracovaná tato nová studie ve Fairbanks, ale on mi pak už neodpovídal a vlastně tím, že svým studentům přednáší vlastně s daty, které byly vlastně upravené, podvržené, jsou vlastně mylný, tak si myslím, že by to do budoucna měl nějak reflektovat a i ty další autoři by na to měly reagovat. Její publikace, to je drahá publikace za zahraniční, a David Cole, který spolupracuje s výborem právníků, kteří žádají vyšetřování velkou porotou, federálně velkou porotou, což bylo odsouhlaseno, že by mělo proběhnout, ale zatím to taky nevypadá, že by se to dělo. To už bylo v dubnu v loňském roce vlastně zažádáno výborem právníků, kteří zastupují i některé rodiny pozůstalých, aby velká porota prošetřila důkazy, které vedou k závěru, že šlo o demolici těchto budov a je tam 57 důkazních materiálů a čekalo se právě
jako na hlavní důkaz na tuto studii z univerzity, ze státní univerzity, vlastně vyhlasného profesora, odborníka, k čemuž došlo před, dá se říct, minulým týdnem nebo před pár dny. Takže to je taková jako největší novinka. Potom bych ještě, já pustím Pavla ke slovu a potom bych ještě ráda řekla o tiskovce, která proběhla včera v New Yorku, kde mluvil zástupce požárníků, protože před v červenci se přidali i požárníci z New Yorku k tomu k té žádosti o kongres, aby kongres šetřil a aby velká porota byla ustavená, protože jsou ty důkazy o demolicích jsou jasný podle nich. Zemřeli tam jejich přátelé, celkem že přes skoro 300 požárníků zemřelo ten den. A ty války, které se od té doby vedou, jsou pro ně prostě jako taky něco strašného. A velmi razantně tam promluvil na tiskovce i o tom, jak vlastně pro vyšetřování nejhoršího teroristického činu v historii Spojených států byly původně vyčleněny jenom 3 miliony na 18 měsíců, 3 miliony dolarů. A když třeba bouchly ty raketoplány, tak bylo 400 milionů dolarů daný na vyšetřování. Takže tohle bylo úplný výsměch. Nakonec přidali ještě, ale je to směšný. To se o tom také hodně psalo, že i nějaký sperma na šatech Moniky Lewinské a vlastně prošetřování Billa Clintona bylo věnovaný mnohem víc peněz, než na prošetření vlastně masové vraždy 3000 lidí. Další věci k tomu o žalobě na FBI, velice zajímavý taky novinka, za poslední rok taky bude podaná, nebo byla už podaná za to zatajování, to pak řeknu, co zatajuje FBI, co měla podle zákona dodat do kongresu, myslím v roce 2014 nebo 15. A vlastně neudělali to, tak taky vlastně teď jdou žaloby, půjde žaloba na NIST, a čeká se, že konečně po 18 letech dojde teda k průlomu. Kvůli tomu, že už to došlo takhle, že už ty oficiálně se přihlásili ty požárníci, výbor právníků žádá velkou porotu a státní univerzita vlastně vydala tuto studii, což se dostalo i do médií, v Británii, jako i do hlavních médií, což je úplně nečekaný, to jako každý by to čekal, že jo, ale dřív se to nestalo. Tak a teď nechám radši zmoknu na chvíli a nechám mluvit Pavla Krejčího. Tak Pavle, teď máš slovo ty. Já jsem našel takovej film, který tady trochu to ukazuje, tak já ho tam pustím jakoby na pozadí. Neboj, nebude ti do toho mluvit ten film, ale Pavle, můžeš, prosím. No, co k tomu říct? Já si myslím, že po 18 letech nebo více jak 18 letech nemusíme rozebírat, jestli 11. září bylo nebo nebylo naplánováno. Mm-hmm. Jo. Já to řeknu takhle natvrdo. Byl to inside job, orchestrovaný přímo Pentagonem, připravovaný dlouhá léta a to za jediným účelem, aby mohlo přijít to, čeho jsme dnes svědky a toho, co má přijít. Jo. To, co tady vlastně nám sdělila, nebo posluchačům sdělila vlastně Jana o té poslední studii z té Aleštské univerzity, což smekám klobouk, že je takhle dobře informovaná, protože ne každý tyto detailní věci ví, já to taky sleduju. Mimochodem jsem si to taky vytáhnul jako informaci a na mě předběhla. Nicméně chtěl bych tomu dodat tohle. Vůbec není potřeba nějakých studií. Jo. Tady už se vlastně vede se diskuze pro diskuzi. Protože slovy Nielse Herita, což je vlastně emeritní profesor Kodaňské univerzity, který 11. září byl v New Yorku, viděl to na vlastní oči, pozbíral vzorky z okolí vlastně pádu budov, ve kterým vlastně v té sutě našel
rezidua výbušnin, vysoce efektivní výbušnin, které se v té době vyráběly jenom v jedné laboratoři ve Spojených státech, konkrétně nanotermit. Je tenhle ten profesor, který vlastně má specializaci na chemii a specializaci vlastně na chemii, která vzniká při ohni, to znamená veškeré věci týkající se staveb, hoření a tak dále. Jo, člověka, který vlastně učil 37 let tohleto na univerzitě, tak jeho slovy, a to si můžete kdykoliv pustit, interview na internetu najdete jednoduše, dokonce BBC se ho snažil jednou ugrilovat naprosto bez výsledku. Tenhle meritní profesor jasně říká, že není potřeba žádných studií, ničeho. Důkaz sám je natočený video, jak ta budova padá. Nemůže spadnout budova vlivem ohně za 5 vteřin. Prostě to nejde, to je nesmysl. Jo, k tomu bychom mohli dodat další argumenty, jakože hořely mrakodrapy celé týdny. Jo, ty mrakodrapy se uhasily a dodnes fungují a používají se. Jo. Vis Abu Dhabi, jeden mrakodrap ve Španělsku, v mnoha místech na světě. Jo, se tohleto stalo, kdy hořely prostě mrakodrapy celý dny. Dokonce letadla narazily do budov, třeba do Empire State Buildingu. Během války narazilo letadlo plný bomb, bomby explodovaly, schořilo prostě asi 10 pater, jo, ale prostě ta budova stála. A proč? Protože palačinkový efekt je naprostý blábol. Zeptejte se jakýhokoliv inženýra, architekta, jakýhokoliv hasiče, který teda má třeba trošku vyšší specializaci pro kontrolu budov a pro kontrolu těch staveb a tak dále. Tyhle budovy nebyly prostě postavený jenom z oceli, jo. To byly železobetonový monstra. A všechny ty tři budovy byly stavěny jako protiatomové kryty. Jo, slyšíte dobře, protiatomové kryty. Takže pokud mělo dojít k jadernému útoku na New York, tak se tam měli jít lidi schovat, aby ho přežili. Jo. Byly stavěné taky proti pádu letadel, protože to je v New Yorku docela běžná praxe. Jo. Sice je to mimo koridor, ale taky se tam stalo, že nějak, zaprvé během teda té války se to stalo několikrát dokonce a stalo se to potom i mimo samozřejmě válku, stalo se to většinou, to byly sportovní letadla, většinou to byly prostě menší nějaká menší Cessna a podobně. Nicméně těm letadlům se pojí několik dalších faktů. Zaprvé letadla jsou prostě hliníkové konstrukce, které nemůžou narušit statiku takovéhle budovy. To je absolutní nesmysl. Jo? I když má srážku s pitomým ptákem to letadlo, tak už na to má vliv takový, že prostě to letadlo může spadnout. Jo? Navíc většina toho paliva vyhořela mimo budovy. Jo? A teď se můžeme bavit o výbušninách. Jsou záběry, kde jsou jasně, tohle přesně, co tam teď vysíláš, tam je vidět, jak se taví ocel. Jo, tam vlastně z toho rohu budovy teď vytéká tavící se ocel. A to vám nespůsobí žádný požár, to vám nespůsobí, prostě ocel se netaví vlivem ohně. Jo, vidíte tu kouli ohně? Většina toho paliva vyhořela mimo ty budovy, jo. A ten palačinkový efekt, jak je tam ukázaný, tak když si všimnete, tak tam vůbec není vidět nějaký jádro. Jo? Tam ty budovy měly železobetonový jádro, který mělo 8 metrů tloušťku. 8 metrů. Jo? Tam byl středový tunel vlastně, takový komín, když to tak řeknu. A v něm ten byl vlastně stavěn jako protiatomový kryt. Jo? Taky to bylo stavěné i jako kryt pro úschovu nebo pro dole vlastně v podzemí, bylo podobným způsobem jako trezor, aby se do toho absolutně nemohl nikdo dostat, ani v případě války, ani v případě bombardování New Yorku, ani v případě atomového útoku, nemělo dojít narušení trezorů, které byly v podzemí a ve kterých bylo přibližně asi 3 triliony dolarů ve zlatě, který zmizelo. To se podle oficiální verze vypařilo. Ano. Jo? To už se zase dostáváme do oblasti zlodějin a tak dále. Ale ještě se vrátím k té budově VTC 7. Jo.
Ta budova VTC 7 zaprvé nehořela. Jo, upadla ní údajně kus budovy a na základě toho nechal Larry Silverstein, což je vlastně nájemce celého toho centra, všech těch tří budov vlastně, který si to mimochodem pronajal za nějakých 50 milionů dolarů a inkasoval poté z pojistek 7, něco, teď už nevím, miliard dolarů. Neoslyšíte dobře, takže zisk skoro 7 miliard čistá ruka. Ale samozřejmě podmínkou bylo, že budou zničeny všechny tři ty budovy. No a ta třetí budova, VTC 7, ta měla údajně teda spadnout vlivem ohně. Jo? Ale přímo Larry Silverstein se ještě ten den prořekl, myslím, že na CNBC, že nechal tu budovu schodit dolů. Můžete se podívat na YouTube video Larry Silverstein pull it down. Jo, on to řekl normálně v televizi, on se prostě prořek, prokece. Jo? A máme ještě důkazní videa další o tomto skutku, že vlastně parta nějakých lidí, který přežila ten pád, přežila vlastně ten pád tý, myslím, že severní věž to byla, tak se pohybovali po ulici a hledali úkryt právě v budově číslo 7. No a na ně tam vyběhli hasiči a nějaký pánové, převlečení nějakých mundurech zvláštních a řekli jim, že jdou pryč, že teď budou tu budovu schazovat. A to všechno je na záznamu, to je natočený, jo. A teď mi řekněte, jak může někdo přijít a ze dne na den schodit takovouhle budovu? Jo, schození takovéhle budovy se připravují měsíce, ne-li roky. Zeptejte se jakéhokoliv experta na demolice. Nejsou tady potřeba vůbec nějaký tady univerzitní studie, jestli byla schozena demolicí ta budova, nebo to bylo vlivem pády nějakých trosek a ohně. Ne, protože máme důkazy o tom a přiznání přímo těch, kteří to naplánovali a máme důkazy o tom, že ta budova byla normálně odpálená a schozená. Už jenom když se podíváte na pád té budovy číslo 7, jo, tak tam vidíte typický zlom, který žádný palačinkový efekt tam není, jo, a když se podíváte na pátý budovy, tak vlastně je tam typický zlom, který je vždycky viditelný při všech demolicích. Jakmile se bourají takovýhle baráky, tak se umístí prostě na všechny patra nálože, na ty nosní pilíře, tam, kde je vlastně ten železobetonový konstrukt, protože aniž byste rozbili ten železobeton, a myslím tím ten beton, jo, my si všichni žijou totiž představě, že ty budovy jsou jako spárátek postavené na oceli a tam jsou nějaký patříčka, jo, ale není to pravda. Vidíte to tady na tom videu, jo, tam ano, tam je ten střed, tam je vlastně ten ocelový střed, ale přibližně do 3/4 budovy měla vevnitř 8-metrový betonový zdi ta stavba a celá ta stavba byla z betonu a železa, ne prostě z železných nosníků. Jo? Je to úplná kravina. Celý palačinkový efekt je naprostý nesmysl a řekne vám to každý architekt, každý inženýr, všichni, kdo o tom něco vědí. A mimochodem, mezi těmi architekty volajícími popravdě za 11. září je dokonce architekt, který stavěl nebo projektoval budovy VTC. Jo, on sám říká, je to absolutně holej nesmysl. Ještě do útoku, do 11. září se, já si to pamatuju moc dobře z jednoho důvodu, protože moje maminka byla vlastně byla v New Yorku a byla na dvojčaty, mě vždycky fascinovala architektura, tak jsem se o tom něco zjistil. Viděl jsem mnoho dokumentů, mimochodem jeden z nich teď tam zrovna ukazuješ Pavliku, jo, o tom, jak se stavil a v tomhle dokumentu se mimochodem zmiňují, a bylo to i na Wikipedii do té doby, samozřejmě dnes už to na Wikipedii nenajdete, ale tam byla ta jasná informace, že ty budovy byly staveny proti útoku letadlům, proti vlastně útoku jadernou bombou, jo? A dokonce to mi o tom živě vypravovala moje maminka, když tam byla v těch budovách a když tam měla vlastně prohlídku, já jsem tam bohužel teda nebyl, na dvojčatech, ale ona mi prostě vyprávila vše o tom. Jo, vidíte teď ten palačinkový efekt. Tam někdo ale zapomněl přimalovat ten beton. Jo? Se přes ten beton palačinky, to jsou úplný nesmysly. Chybí tam vnější kor, jo?
prostě celý je to blábol. A je to prostě na objednávku, jo. No, ale ta budova VTC 7, ta je prostě úplně jasný důkaz a kolem toho jsou i důkazní vlastně, nebo důkazy, které hovoří jasně, protože ta budova byla schozená, aniž bychom museli nějak řešit jako nějakou teorii, jestli by to bylo možné, aby to spadlo nebo ne. Prostě dvouma letadlama tři domy nezničíte, jo? Ani jeden. Jo? Prostě je to prostě úplný blábol a nesmysl. No, a teďko je otázkou proč a tak dál. Jo? Já můžu třeba, jestli můžu pokračovat, teďko třeba vidíme ty hasiče, jak popisují ty výbuchy. No, oni byli v tom baráku, když z něj utíkali. Oni slyšeli exploze. A když se podíváte na záběry, oni jsou velice jako, nejsou moc k dostání tyhle záběry, musíte skutečně hodně hrabat, abyste je vyhrabali. A jsou záběry, kdy jsou vidět výduchy, jakoby výdechy z těch explozí. Jo, když padá ta budova, tak těsně vždycky před tím demolovaným pásmem jsou vidět výdechy z explozí. Jo, jsou to prostě několika metrový nebo až desítky metrů dlouhý prostě výdechy, kdy vyloženě prochází tím sklem prostě efekt po explozi, jo. Navíc, jak jsem říkal, vidíme tam, jak se tam tavila ta ocel, ty hasiči, když vlastně to hasili, tak potom ještě asi měsíc nemohli uhasit základy. Proč? Protože tam tavila ocel. Jo, to prostě je nesmysl, aby se něco takového stalo běžným ohněm, jo. Protože, a já vám řeknu proč, protože v době, kdy se dělala rekonstrukce vlastně VTC, těch obou těch budov, myslím teď dvojčat tedy, tak vlastně Marvin Bush, což je bratranec ex-prezidenta Bushe, tak byl šéfem bezpečnosti celého komplexu VTC, ano, byl security manager vlastně celého centra. A on ve spolupráci teda s Larry Silversteinem, který si vzal do nájmu ty budovy s tím, že slíbil, že nechá odstranit asbest z těch budov, protože vlastně ministerstvo zdravotnictví vydalo zákaz vlastně užívání těch budov, což byl obrovský jako průšvih. Jo, no tady vidíme na tom záběru, jak prostě padá volným pádem ta budova. To je prostě holej nesmysl. Jo? Mm-hmm. Tak vlastně to ministerstvo chtělo ty budovy zavřít s tím, že tam je vlastně asbest. Jo? Oni, když se to stavilo v těch 70. letech, tak se ještě nevědělo jako o té škodlivosti toho asbestu, nebo se to tušilo, a samozřejmě ten granát do každý kašlal. Tak ministerstvo vydalo zákaz užívání těch budov, dokud se ten asbest neopraví. No a Larry Silverstein přišel s tím, že to opraví. Jenže ve výsledku se zjistilo, že oprava té budovy, jenom vlastně likvidaci toho asbestu, by stála víc, než postavit nový budovy. Jo, takže jednoduše tam došlo k tomu, že nechali nařídit v rámci tady tohodle tyhle likvidace asbestu, nechali odstavit polovinu výtahů na dobu vlastně půl roku, kdy tam probíhaly rekonstrukce před 11. zářím. A nechali odstavit taky kamerový systém v celém komplexu na celé 3 měsíce před 11. zářím. Ano, takže v celém tom komplexu nefungovaly kamery. Mm-hmm. Provádělo se odstraňování, v uvozovkách odstraňování asbestu a natírání konstrukce, jako samozřejmě pro ochranu a tak dál. Ne, já vám řeknu, co přesně se stalo. Žádný asbest se neodebíral a ta konstrukce se normálně, oni natírali nanotermitem. Jo, slyšíte dobře. Nanotermitem, víte, jak funguje termit? Termit, když položíte na koleje, zapálíte ho, tak vám přeřízne koleje během asi minuty. Mm-hmm. Jo? Ale nanotermit je prostě v nanostruktuře vytvořený kompozit, vlastně je to hořčík společně s skoro s,
rozivělým jako železem, jo. Ale ono to vytvoří, vlastně běžně ten termit se používá k likvidaci právě že železných konstrukcí, jo, například, jak jsem říkal, vřezání kolejí a tak dál. Ale ten nanotermit vlastně způsobí to, že když ho natřete na železo a stačí tenká vrstva, tak normálně to železo zapálíte a to železo začne hořet a začne se tavit. A přesně to má ten efekt, který my vidíme na těch ojedinělých záběrech, kdy srší jako spece, jo, z toho, z té hrany toho VTCčka, té severní budovy, tak teče vyloženě jako spece prostě ocel, jo? A to je absolutní nesmysl. To se prostě nemůže stát, ani kerosin vám to nezapálí takhle, jo? Kerosin může trošku narušit tu statiku, ale i to je nesmysl, protože tam máte pořád ten beton. Jo, když teď tam byla fotka mimochodem, kdyby si ji dokázal vrátit zpátky, nebo stopni to teď, vidíš to? Když se podíváš na ty záběry, Pavle, no, tak tam je vidět. A když si pustíte i ty videa, zkus se kousek vrátit, jo? Teď jsem se vrátil, na tom videu, jestli můžeš. Tak když padají dolů ty kusy vlastně toho... Asi moc, jsem se vrátil. ...tý budovy, tak je vidět, jak se ve vzduchu ty ocelový nosníky rozpadají v prach. Jo? Můžete je jenom pár záběrů, který byly pořízeny tak kvalitně, že dneska my to můžeme pozorovat, jo. Ale to způsobuje ten termit, jo, tady například to vidíte, jo, ale když si pustíte ty záběry, tohle jsou fotky, ale když si pustíte ty záběry, tak vidíte, jak ve vzduchu, jak se za letu rozpadají, jo, ty ocelový nosníky. Jako samozřejmě nerozpadají se úplně, ale vidíte, jak se hoří, jak čoudějí, jo. Navíc se našly nařezaný nosníky, vlastně je pár ujedinělých fotografií, protože tam nikoho nepouštěli, pár lidí na vlastní risk tam vtrhlo a udělalo vlastní fotografie, jo, nebo jeden hasič udělal fotky. Dokonce existuje jeden pracovník FEMA, bývalý pracovník FEMA Agency, který vlastně to natočil, tady ty důkazní materiály, které oni samozřejmě co nejdřív zlikvidovali, aby je nikdo nenašel, jako ty nařezané nosníky, ale ty nařezané nosníky máme fotografie, máme videa. Mimochodem, na toho člověka, který to natočil, tak byl pořádaný hon, kdy i Obama po něm šel a chtěl prostě, aby ho zavřeli na 1000 let nebo nevím co, ale tenhle ten člověk byl nakonec pod ochranou ekvádorského prezidenta, vzal pod ochranu ekvádorského prezidenta a když ho vyzval Obama, aby ho předal, tak řekl jo, já vám ho dám a vy ho zabijete. My moc dobře víme, jak to bylo 17. září. Tohle řekl ekvádorský prezident. Protože on to točil pro FEMA, jo? Pro FEMA Agency. A samozřejmě ty záběry jsou v majetku vlastně FEMA, on je zcizil, zveřejnil je a samozřejmě CIA, FBI okamžitě na něj pořádali hon, zrychlený řízení a vlastně měli ho zavřít. Takže on utek do Ekvádoru, je tam pod ochranou, nebo byl tam pod ochranou prezidenta, ona se tam taky změnila teďkon, my se tam teďkon taky změnili poměry, takže to nevypadá pro něj moc pozitivně. Řekl bych vám jméno, ale bohužel si teď nemůžu vzpomenout, najdete to v článku na Infowars.cz Náhody z dílny Bílého domu. Ano, Pavle. Já bych tě přerušil, máme tu telefon, jo? Já vím, že už jsi mluvil dost dlouho, tak zkusíme posluchače, vypadá, okay, že k tomu něco chce říci. Takže hezký večer nebo odpoledne, jste ve vysílání. Dobrý den, ze středních Čech posluchač. Prosím vás, já jsem vám chtěl říct něco k tomu termitu. Já jsem na dráze a tím termitem se koleje sváří, nikoli vřežou. Ano, je ale... Udělá se kolem koleje, se udělá forma do takového výkovku z písku a z nějakého kaolínu, ze sklářského písku a kaolínu, to se vysuší plamenem z propanbutanové láhve, nahřeje se ta kolej a takovým trichtýřem se tam nasype tenhle ten termit, aha, asi 5 kilo na jeden svár, 5, 8 kilo podle toho, jak ty koleje jsou daleko od sebe. Nechává se ta mezírka, tímhletím se to předehřeje propanem, dá se okolo toho ta forma a s tím, v tom trichtýři se to zapálí nahoře takovou prskavkou a ten termit s tím železem hoří během já nevím,
půl minuty to vyhoří, celých těch 5 kilo a nateče to do té koleje, jo? A tam prostě v té formě to schladne a ta koleje je svařená. Takže koleje se řeží normálně autogénem, ale tímhletím se to svařuje. Jo? Je to prostě těžký prášek, v pytlíkách se to tam sype, zapálí se to a ale tou reakcí prostě to se víme. To během pár vteřin se hodně toho během pár vteřin se hodně železa rozstaví, takhle. To víme, no samozřejmě, ale tohle to byl nanotermit, to má trošku jiné vlastnosti. Ano. Děkuju ale za opravu, protože ano, oni se tím svářejí ty koleje, jo, protože samozřejmě jednodušší je to vzít autogenem, když to chcete rozřezat. Nicméně, když ten nanotermit použijete na železo, tak prostě víte, co se s tím železem děje, že jo? No, jestli to je nanotermit, tak je to jenom nějak jemnější namletej prášek, to je celý, jak počkej, tam ne, stejný. Ne. No to není pravda. To je trochu nanomateriály jsou trošku úplně něco jiného, než tady to. To je běžně, tady to je smíchaný, že jo, nějaký ten oxid železa Fe2O3. No, čili res, jakoby res, že jo, s nějakým práškem hliníkovým hořčíkem, nebo hořčíkovým práškem. A tohle na nanourovni, jo, to na úrovni, prostě molekulární úrovni. Víte co? Na dráze se nanotermit nepoužíval, tam se používal normální termit. Já jsem to vozil náklaďákem, ten termit, bylo to strašně těžký, ty pytlíky s tom, jo? Jistě. Takže to jsem vám chtěl říct, tak nashledanou. Tak jo, děkujem. Tak, dobrý. Pokračuj dál, Pavle, jestli ještě teda něco k tomu máš. No, děkuju za upřesnění, protože ano, je to pravda, oni se tím jakoby neřežou ty kole, ale svářej. Je to pravda, ale no, autogenem se taky sváří, anebo řeže, že jo? Takže ten termitem je taky možný svářet, anebo taky řezat, nebo já nevím, ničit tohleto všechno, že jo? No, můžete se podívat, to je důležitý. Na YouTube máte tam miliony příkladů toho, jak nanotermit dáte na auto, termit dáte, že jo, na auto, zapálíte ho a během pár minut je z auta doutnající sopka, jo, s obrovskou dírou prostě v motoru. Jo, to prostě spálí všechno, ale ta nanotermit je na vlastně molekulární úrovni poskládaný v ideálním nějakém měřítku prostě, že jo, ty dva materiály a funguje to vlastně desetinásobně efektivněji, jo. Ale ono bez těch výbušnin, který by vlastně tam umístili, by to nebylo možné. A teď si řeknete, a kdo by to tam umístil, kdo to udělal? No bylo to přesně v tom období, kdy se měl údajně odstraňovat ten azbest a máme svědectví a dokonce i videa, pozor, ještě před 11. zářím, kdy si stěžovali pojišťovně, jedna společnost, která tam bydlela přímo, tam byly totiž v několika patrech, několik pater bylo uzavřeno, jo, pro rekonstrukce. Bylo to 3 patra ve středu té budovy, 4 patra v horní části budovy a jedna z těch společností, která vlastně byla přímo pod tím patrem, kde se dělaly ty rekonstrukční práce, tak si stěžovali na častý hluk, na to, že vlastně z klimatizace jim jde ven nějaký kovový prach a podávali stížnosti na to. Vlastně soudili se přímo s tím pronajímatelem VTC. Jo, a jsou z toho záznamy, kdy je natočená ta stížnost a oni vzali i ten prach, vzali ho na rozbor, jo, a dneska už se vlastně o tom moc neví. Málo kde jsem o tom viděl nějakou zmínku, ale vlastně už tehdy byly stížnosti na to, že byl hluk, že vlastně tam byl nějaký kovový prach, který vycházel z těch klimatizací a že to vlastně obtěžovalo ty uživatele. Jo? Dokonce ty společnosti dostaly nějakou kompenzaci v nájmu a tak dál. V té době totiž probíhalo nařezávání těch nosníků, instalace výbušnin, a vlastně natírání té konstrukce toho železa tím nanotermitem. Protože i kdyby ta budova hořela a fakt jste ji zapálili něčím a hořela by, tak by hořela týdny možná. Ano, možná by třeba z části skolabovala, ale to torzo, to betonový, monstrózní torzo, ten atomový kryt by tam prostě zůstal. Máme telefon zase. Tak já vezmu pana Lufta Petra. Petře, si ve vysílání. Petr Luft, tu telefonu zdravím všechny, já jenom krátce. 3 věci.
To svazování samozřejmě může být učiněno tak, že se okolo toho dá forma, která má ještě chráněná keramickým materiálem. Takže ta rozstavená směs toho železa se nataví oba dva ty konce kolejnice a potom vychladne a tím je to svařen. Ale pokud tam forma nebude, no tak to železo vyteče. A v životě se to nesvaří. To samé dojde u těch nosníků, když se tam volně okolo nich nanese ten termit a nic se nebrání tomu, aby to vyteklo, tak to prostě přefikne ten nosník jako nic. To je jedna věc. Potom nebudu tady řešit nějaký teorie o tom zřícení těch je x, všelijakých, ale dva nepřímé důkazy jsou jeden. Nikde tato typ této konstrukce na světě při požáru se takhle nezřítila ta budova. Nikde. Není vůbec nikde to evidovan a doložen. Nikde. To je druhý nepřímý důkaz. A třetí je ten slavný Silverstein, který udělal v podstatě pojišťovací podvod. Na tom. Jo? Takže tuhle ty věci, aniž bych použil nějaký přímý důkazy, tak to taky potvrzují. A to je všechno, co jsem chtěl říct. Dobře. Takže zatím. Mějte se hezky. Já k tomu, jestli můžu, tak dodám... Tak ještě dodej vlastně... a pak zase necháme Janu, jo? Ano, jenom dodám k té dvojce vlastně to, že... No a teď jsem se ztratil, vidíš. To je vždycky tak, no, když člověk je přerušen. Ten druhý bod, no vidíš to. Třetí bod byl vlastně ten Larry Silverstein, teď jsem se zamyslel nad ním, jo? Ale druhý bod... No, vidíš to, teď už nevím. První bylo to svařování, že jo? Ano. No. Jo, teď, no. Co říkal Petr, myslíš? Ano. Jo, že no jasně. No, první bylo vlastně... Svařování. No, to je jedno, já jsem chtěl... Že žádná budova nikdy nespadla. Jo, ano, výborně, děkuju. Ano. Ty budovy totiž, jo, jsou příklady, skutečně stovky, příkladů, kdy hořely mrakodrapy celý dny, dokonce týdny, jo, pak je zrekonstruovali a znovu se používají, anebo je demontovali, protože třeba ta statika byla trošku narušená. A existují výškové budovy, které opravdu schořely a spadly, jo, že opravdu se rozpadly. Jenže to jsou výškové budovy stavěné třeba do nějakých 20-30 patér, a většinou je to úplně jinou technologií stavěný, jo. Takže takový příklady jsou, ano, už jsem viděl tím lidi argumentovat, ale to jsou, někde v Číně byla jedna taková budova, ale ta byla vyloženě postavená prakticky skoro z papíru, z nějaký konstrukce a byla navíc naprosto bez protipožárních předpisů, jo, a tak dál. Takže jsou případy, kdy vlastně skutečně schořela vejšková budova, ale nikdy to nebyl mrakodrap. Zeptejte se jakýhokoliv architekta, který tyhle ty mrakodrapy vlastně navrhuje. Je to úplný blábol. Tyhle ty mrakodrapy tady budou dlouho po nás. Jo. Tam buď to musíte zdemolovat takhle, musíte ho demontovat, jo, a nebo vám tam bude stát prostě na věky. Prostě jiná varianta není. Jo. Nemůžete ho zapálit tak, že schoří. Je to úplný blábol prostě. Dobře. No tak jo, Pavle, teď zase dáme teda chvilku prostor Janě, abyste tak nějak spravedlivě to měli rozdělený. Jana má určitě ještě mnoho dalších zase novinek od loňska, že jo, Jano? Je to tak? No tak ty hlavní jsem řekla, jinak jak jsem poslouchala Pavla, tak já jsem takovej detailista, tak jsem hodně, prostě někde se i trochu divila, někde jsem bych ho poupravovala. Ale s tímhletím to bylo zajímavé s tím nátěrem. To je teda taková jedna z těch teorií. Já bych chtěla hlavně říct, než budou lidi volat, že jsem poslouchala si ze záznamu telefonáty do včerejšího rozhovoru, jak byl s Milanem Bydlákem a s panem Piroutkem, jak tam volali lidi a vlastně k tomu 11. září k těm teoriím se vyjadřovali způsobem, jakoby já vám volám, protože vím, že tam byla nukleární bomba pod jako zemí, pak další volal. Já vím, já vám volám, protože vím, že letadla byly jenom grafické programy na počítači, další volal. Já vám volám, protože vím, že to byly hologramy a já bych k tomhle ráda řekla, že nejenom tato
událost a těch 18 let těch alternativních teorií ukazuje absolutní blackout prostě v médiích a velice zajímavě odkrývá, jak vlastně ty média hlavního proudu ne, se brání tomu, aby tam byly daný svědecký výpovědi, kterých bylo třeba jenom 118 pořádníků, slyšeli ty expoze a vlastně to vypověděli v těch prvních dnech a na, ta komise vyšetřovací to vlastně odmítla nějak prostě vůbec šetřit nebo dát do té zprávy. Ale je taky prostě pro mě hrozně zajímavý, že vědci, třeba univerzitní profesoři, se vlastně nemůžou, jako nejenom, že se nemůžou dohodnout, vlastně, že každý má třeba jiný názor a razí si svoji úplně jasnou, podle nich prokázanou teorii a mezi sebou dokonce svádějí docela takový až ošklivý jako souboj a já jsem se do toho teda docela taky sama dostala, protože já jsem, mě zajímaly všechny ty teorie, u některých jsem jako si říkala ano, něco na tom vlastně by mohlo být, něco opravdu se mi taky zdá divný a něco se mi zase třeba už jako na té teorii nezdá. A když jsem já sama chtěla víc těch teorií vlastně diskutovat na, a to bylo ne, že bych dávala sama články nebo příspěvky, ale jenom v diskuzích na tom slovenském webu, který asi před těmi 10 lety vlastně existoval a tam se vlastně dávaly články o tom nanotermitu a o architektech, inženýrech, moc jako dobrý věci tam byly, ale protože já jsem se setkala vlastně přes internet s těma jinýma teoriema ještě a chtěla jsem se tam tak zeptat, co tomu říkají a jestli opravdu ten nanotermit mohl i rozdrtit ten obsah těch budov v podstatě velký, velkou část na tak jemný prach, že 80 mikrometrů, to je hrozně jemňoučký prach a vidíme, že to vlítlo až do stratosféry, několik kilometrů vlastně vzhůru, že to pokrylo úplně jemným práškem celý Manhattan a vlastně dostalo se to do velkých dálky, jsou vidět ty oblaka, jak se ženou. Vlastně je to až takový divný, že by přeřezání těch nosníků vedlo až prostě k takovému efektu. Tak jsem studovala i ty další teorie, psala jsem si z jejich autory, s Kalezovem, s Judy Woods, s profesorkou Woods, s profesorem Pomrem. Někdy loni ten má zase taky teorii vlastně jako jadernou, jednu z těch jaderných, dokonce ji teď až k mému trochu překvapení zveřejnili na Veterans Today, čili tam předtím taky měli jako mininuk, protože byly ve vzduchu naměření zvýšené hodnoty i radioaktivních prvků, ale ne tak jako velký, aby to bylo jako nějaký jako prostě obyčejný bombě tam někde, kde by byla na povrchu. Takže já jsem se setkala s tím a hrozně mě to i překvapilo, že se ti profesoři z univerzit mezi sebou pak docela jako nenávistně třeba na toho druhého útočili. Byl to právě ten Stephen Jones proti profesorce Wood a prostě já jsem to zažila taky, že jeden druhýho nebo mě nazývali, že jsem dezinfoagent, tam nasazený, abych tam dala nějakou jako falešnou stopu, úplnou blbost, že jim ničím ten web, že ten web potom tam jako méně už lidí diskutovalo potom asi roce a nebo půl roce a oni mě to dávali za vinu, že já jsem to zničila, protože jsem do diskuze dala otázku, a co říkáte ještě téhle teorii a co říkáte tomu Kalezovovi, že jsou pod na tom Ground Zero, že se to vůbec jmenuje to Ground Zero, což jako ve slovníkách bývalo označení místa nad atomovým výbuchem a jak je možný, že v těch že se tam pak najednou našlo, když se měla stavět ta nová věž, která už je postavena, že se našly obrovský vlastně takový v té žule jámy, které vypadaly buď jako teda průchod toho
ledovce v nějakém prostě to horninou kdysi dávno, anebo taky úplně podobný jsou právě po podzemních a jaderných výbuších. No a já jsem říkala, tak jako ty fotky jsou docela zvláštní, jak to, že se na to dřív nepřišlo, když se stavili jako poprvé, že ty, nebo když se to odhaluje až teď, muselo být o několik let pozdržená stavba ty nové věže, tak mě to zajímalo, co tomu říkají. A hned se spustilo, že jsem jako nějaký dezinformační agent, který je má zničit, má jim zničit vlastně jejich skupinku. A to samý jsem si všimla, že ty architekty, inženýři dřív tohle nesnesli. A všechny lidi, kteří by se tam ptali, na, že vlítla, já nevím, ta raketa do Pentagonu, nebo že ta, co ta Judy Wood, nebo co ten Kalezo. Všichni byli cenzurovaní, všechno to bylo mazané a vůbec to nesnesli, místo aby se spojili, protože ta profesorka Wood podala i žalobu na NIST, už někdy v roce 2006. A oni vlastně tohle až do teďko loňska vlastně, nebo do toho, že chtějí tu velkou porotu a prostě ty právníci se hodně snaží a spojili se s architektama, tak vlastně tohle, přímo tenhle krok oni neudělali a oni jí jako se snažili vlastně prostě jako ošklivě o ní mluvili, že to blázen, která, já nevím, si myslí, že z nějakých UFO lodí nebo z nějakých zrušic jako paprskama, těma prostě nějakýma mikrovlnýma nebo nějakýma těma zbraněma, že to rozrušili, protože ona si všimla, a to je taky velice zajímavý, že ten den přímo na New York, úplně jak kdyby tu dráhu někdo řídil, a ona tvrdí, že ty různý jako s zařízení by tohle mohli udělat, že by řídili i trasu hurikánu, o tom se teď taky jako dost mluví, že i ty jako poslední hurikány mohly být řízeny, já ne, třeba Čínou, nebo prostě, že existuje možnost třeba ze satelitu usměrnit teplotou a prostě těma mikrovlnama, dejme tomu, nebo nějakým takovým zařízením, že je možný vybavovat zemětřesení, hodně i vědců, prostě tvrdí, že je to možný a ona si všimla, že až už u pobřeží New Yorku ten den ráno byl hurikán Erin, bylo veliký, byl tak velký jako Katrina, čili stejný jako nebezpečnosti a blížil se přímo k New Yorku. No a ona tvrdila, pak zase někdo říkal, že na některých zprávách to bylo, že ráno o tom ve zprávách se nemluvilo a jinde jako den předtím asi jako byl hlášený a ty trasy byly jako, bylo, vědělo se kde a nad tím jsou taky různý vysvětlení. Ona tvrdí, že to byl nějaký jako Teslova cívka, že je tam obrovská jako energie a že to bylo použito jako vlastně jako ta zbraň, jako jedna součást té zbraně, ale jsou i jiní lidi, kteří tvrdí, že potřebovali, aby ten prach, který byl hrozně toxický, což se vlastně lidem zatajilo a je hrozně lidí nemocných a mrtvých a mají rakoviny, který nejenom ty, kteří pomáhali vlastně ty first responders, prostě ty požárnice a ty, kteří odklízeli trosky, ale i lidi, kteří se vrátili tam bydlet a vlastně bylo to velice nebezpečné a toxický dýchat ten vzduch, tak vlastně aby, protože když tam byl ten hurikán, tak prý se mění i takový ty klimatické podmínky v okolí a že mnohem rychleji vystoupal ten jemný prach pryč nahoru. Jo, že vlastně větší část se až do té stratosféry vlítly, protože i kosmonauti na té mezinárodní vesmírné stanici viděli a jsou fotky toho prachu, který vylít úplně nejjemnější, tak nahoru. No a právě jak je možný, že to bylo rozdrcený, vlastně já bych ještě opravila Pavla, protože tohle nebyly budovy, kterým by se říkalo s železobetonovou konstrukcí. Tohle byly ocelové konstrukce a vlastně ten beton byl jenom docela tenký podlahy. Přímo ty sloupy nebyly jako železobetonový, to byly jenom ocelový, ale beton tam byl a byl to dokonce něco jako ten perlit, byl takový odlehčený a byl jenom v podlahách. Ale i tak prostě jak je možný, že tenhle ten beton se rozprášil na takhle malinký kousky. Vlastně i docent Němec, jak mluvil s Vítkem, tak tam zmiňoval letmo, že vlastně ta budova
neměla tu potenciální energii ani na takhle rychlej pád až dolů, a, nebo rychlej i vůbec, ale hlavně, že nebyla tam energie na tak jako rozdrcení tak najemný částečky ty hmoty. No a toho se všímají, že jo, lidi, a protože když se původně říkalo o tom nanotermitu, že jako přeřezal ty nosníky a jsou i fotky, že tam je nějaký třeba, že jsou tam dole sloupy na Ground Zero, které jsou pod 45 stupňovým úhlem seříznutý, což někdo tvrdí, že se mohlo stát až při odklízení, protože zbytek těch, co tam zůstalo stát, tak se ještě řezalo, ale to by záleželo, který den to bylo focení, tak jako je dost možný, že právě byly takhle nahříznutý nebo proříznutý i tím termitem. A vlastně dobře, kdyby byly řezaný tím termitem, tak stejně by to vlastně podle některých lidí nevysvětlovalo, zvlášť, když jsou ty fotky z výšky, asi z helikoptery, tam byly den focený, a to si ta profesorka Judy Wood dala na svoji knížku jako na titulku, že vlastně výbuch té věže vypadá jako gejzír, že jako ten prach je něco jako sopka, vyvržený vzhůru, taky samozřejmě některé ty kusy zůstaly, i ty větší vylítly desítky metrů, se zapíchly do těch budov okolo, do té Deutsche Bank, kde si byl zapíchnutý jeden. A že to vlastně pro některý tohle nevysvětluje jenom ten nanotermit. A už i teď ty architekti jednak ne, jako to už by nezvládli na Facebooku, když jsou, takže i pod jejich komentama už musí vlastně nechávat tyhle ty další příspěvky, kde tam někdo dá právě tu nukleární teorii Kalezová, někdo tam dá tu profesorku Wood, někdo tam dá, že nejsou žádný letadla nebyly. Tomu oni se hrozně, tomuhle dřív hrozně bránila, aby oni o tom vůbec radši nemluvili, jako co ty letadla, aby se vůbec nevyjadřovali k Pentagonu, že si budou držet jenom svůj odborný jako úsek. To samý docent Němec taky se nenechává jako vlastně dostat do toho, aby hodnotil ty teorie jako dál, protože chce zůstat odborně na svém oboru, kde stoprocentně si stojí za tím a může to vlastně odvodit a ověřit těm výpočty, tím modelem podle toho softwaru pokročilo ty jako kolaps těch dvojčat. Ale teďkon vlastně si myslím, že by se všichni, jo, a právě třeba Ivan Němec je podepsal už před lety tu petici za nové vyšetřování. On je členem architektů inženýrů a já, když jsem mu po tom, co jsem vlastně se dozvěděla o jeho knize, o tom, že se svojí studentkou Martinou Juráňovou dělali vlastně ten propočet i diferenciální rovnice toho pádu a potom vlastně napsali ještě s dalšími odborníky z VUT Brno tu zahraniční prostě tu publikaci v angličtině a já jsem o tom viděla tu přednášku a jsem říkala, no, že v té knize, té Judy Wood, kterou jsem po velkém váhání teda si koupila, ona se mnou taky moc nechtěla psát, dokud si ji nekoupím, tak já jsem teda to stala 1300 korun, což pro mě v té chvíli bylo hrozně jako moc, že tam bylo nějaký něco nebo něco. Tak já jsem mu pak ofotila tu stránku, kde ona má taky nějaký propočet, že byla, ona je hodně jako odbornice na tu na ty materiály konstrukční, no a ona vlastně propočítala ten tam obrázek, asi na dvou stránkách to tam má, nebo ne na třech, a on říkal, no, když to vypočítala vlastně jiným způsobem, možná to samé, co my, to jako má to správně, a jako odkaď to má, jako mám, no a jsem říkal, no jo, tak já to mám, protože já o tom vím, protože studuju všechny tyhle ty teorie, a protože architekti, inženýři cenzurují, no tak se to Ivan ani nedozvěděl, že vlastně někdo má vlastně stejný výsledek toho propočtu, jinou asi metodou,
A když jsem to tam právě tak nějak psala, že by mohli použít i výpočet vlastně Ivana Němce a asi i té Judy, protože no tak to možná bylo i takový důvod, proč oni třeba se možná o toho Ivana pak nechtěli zajímat, protože třeba věděli, že on ví, že ona to má podobný a třeba by zmínili její jméno, nevím, to je můj takový dohad, ale já jsem jim mnoho let od roku, já nevím, 14 vyšla ta knížka, nebo 16, já jsem jim tam pořád dávala upozornění a úryvky své knihy, ať to použijou jako důkaz, já nevím, u těch soudů, nebo to, teď jakože Ivan z univerzity vlastně český s tím týmem tohle má ten důkaz. A oni pořád nějak až do letoška, jako kdyby to nebrali v úvahu, přitom vybírali 300 tisíc na samozřejmě mnohem podrobnější propočet té sedmičky od Fairbanks, ale tohle si myslím, že by mělo být také využité. A proč se všichni nespojí a neřeknou dobře, ať to vyšetří prostě velká porota, ať to vyšetří kriminalisti. My dáváme jakoby podnět, co by to mohlo podle nás být, ale ne, aby říkal ten Jones dokonce napsal, ať napsal jednomu takovému reportérovi nebo prostě z alternativy, ať udělá, úplně se radoval, že tam prostě unavenou tu profesorku Wood tam někde chytli večer, ona tam jako ještě i tak nějak dávali takové otázky, ona to pak napsala a jako i zveřejnila prostě třeba korespondenci, jakým způsobem jako docela hrozným byla dehonestovaná a napadaná právě vlastně z toho hnutí a její student, když se k tomu hnutí kde si přidal, tak byl zastřelený a zase z kamerový záznamy zmizely někde v nějaké zahradní restauraci byl zabitej a dokonce ona pak byla nějak jako podezřívaná, bylo to hrozný. A tenkrát jsem to docela studovala zase podrobně všechno. A tohle se mi nelíbí. A právě až mě překvapuje, že jsou to vědci, kteří se mezi sebou vůbec neshodnou, mají úplně opačný třeba názory, teď to každý podepře něčím, a že se i k sobě můžou někteří jako hodně špatně chovat. Jinak k tomu nanotermitu bych chtěla říct, že tam není hořčík, ale jako hliník. A že mě překvapilo, to jsem nikdy neslyšela, že by ten Niels Harrit přímo byl v New Yorku a sbíral ten prach. Já jsem se domnívala, že ho dostal právě od toho Jonesa, od toho Steva Jonesa vlastně, který první na to přišel ve své laboratoři v Utahu a že byli vlastně, já nesu požádaný, nebo asi to zaujalo další laboratoře a v Dánsku právě ten Niels Harrit byl jedním z těch, kteří udělali podrobný chemický rozbor a je zajímavý, že v Čechách Ivan... Halo? No, povídej. Jo, já už jsem si řekla, že tam takový ticho. Já jsem se, jestli jsem nevypadla. Že my jsme se jakoby taky hádali, prostě dohadovali s Ivanem Kmínkem z Akademie věd, to byl organický chemik a on s námi byl právě na té přednášce Víta Schmilauera, docenta Schmilauera v Občanském institutu v roce 2009. Tenkrát já jsem teprve několik měsíců byla v tom, úplně naplno jsem to prožívala a on byl teda vědec a autor sci-fi nějakých knížek a tenkrát on s tím se mu to nezdálo a chtěl, aby, takže on zase podnítil takový jako na tom vědeckém fóru těch debunkerů, že vybrali peníze a pak zase jiná laboratoř chemická profesora Milet, který právě zase tvrdil, že to byla základní nebo nějaká nátěrová barva, ty šupinky rudošedý, ten jako nanotermit a že tam byl kaolin a to mě teď překvapilo, že to nebyl jako podle něj ten hliník, ale že to byl nějaký kaolin a to mě hrozně jako se překvapilo, se připomnělo, jak říkal ten posluchač, který volal, že vlastně se tam dávají kaolinový obklady
A vlastně některé ty teorie tvrdí, že v těch výtahových šachtách, které třeba ty, které byly skrz celou budovu až nahoru, ty, jak, oni tam byly výtahy, kde se muselo přestupovat a právě kvůli tomu, aby se nešířil pořád, takže byly jenom dva výtahy, které měly tu šachtu skrz celou budovu, ale ostatní byly třeba mezi, já nevím, 30 patry a pak se muselo přejít na jiný výtah, který zase vedl dál, tak tam právě je dost takový podezřelý, že byly odstaveny tato výtahová šachta, která vedla až nahoru a tam by se teda na ty, protože z té šachty přímo byly přístupné ty nejsilnější nosníky jádra, jako kolem tohohle výtahu, tak tam by se právě s nějakým asi tím kaolinovým nějakou deskou, to mohlo vlastně na ty vhodné místa, třeba kde jsou sešroubované ty krabicové nosníky, by se to mohlo připevnit. Takže to je zajímavé, že... No a taky, to teď podle mě jsou důležité ty studie, právě proto, aby se odhalily ty viníci. To je jasný, že když člověk vidí 6,5 vteřinové pátý sedmičky, že každýho i lajka, ale i toho stavaře napadne, no to je jasný, to je control demolition, to je prostě demolice. Ale aby se přišlo na to, vlastně jaká firma by tam mohla dát ty výbušniny a prostě to se musí šetřit, že to musí jít kriminálka, která vůbec to kriminální šetření nebylo udělané, protože byl napadený i Pentagon, byla okamžitě vyhlášena vlastně válečný stav a nic se, kromě té vyšetřovací komise, která byla od počátku, bylo jasný, co bude na konci, ten Filip Zelikov to vlastně těm šéfům tam i ukázal nebo přines, jako vlastně, co má být výstupem. Oni o tom napsali knížku. O tom mluvil včera i Milan Vidlák, že vlastně šéf té komise a místopředseda té komise vlastně napsali knížku, kde řekli, kde normálně to skritizovali, že byli naštvaní, protože jako neměli nic vyšetřit, bylo to předem daný, že vlastně se nic nevyšetří, lhal jim jak Pentagon, tak vlastně ten NORAD, prostě ty, který měli by být vlastně odsouzený a prostě, aby se vůbec přišlo na to, proč selhala komunikace mezi NORADem a Aerolinkama, co se vlastně v tom Pentagonu dělo, tak oni pořád měnili ty výpovědi, že lhali jim, je to prokázané, že se jim lhalo a nikoho nepotrestali. A oni potom vlastně v té své knížce to takhle zveřejnili a zase média o tom nepíšou, nic se nešetří a hlavně, že v televizi hned první den, jak taky Milan o tom psal články na Šifru, tak jak ten Paul Brenner, tak vlastně na ten prostě byl pozvaný, nebo hned ten den zemřelo mu 295 spolupracovníků podřízených, ale on vlastně nešel do toho, do těch dvojčat, byl to odborník na terorismus, tak a šel rovnou, vlastně byl v televizi a tam prostě v NBC řekl, že to byl Usama bin Laden nebo Irák, nebo Irán a další šef vlastně toho Crow Associates, tak zase šel, nebyl tam taky vlastně v práci a zase v CBS televizi taky řekl, byl to Usama. No a Ehud Barak se připojil na BBC, řekl taky vlastně, musíme udělat válku proti terorismu, Benjamin Netanyahu vlastně to samý. Takže hned první den bylo rozhodnutý v médiích vlastně po kom se půjde, nic se nešetřilo, pak kdyby nebylo těch pozůstalých, tak ani vyšetřovací komise vůbec nevznikla, protože oni na tom trvali. Že první ustavený šéf Kissinger musel přiznat, že měl nějaký obchodní styky s Bin Ladenem, no tak zase jako ostuda, tak odstoupil a nakonec ty pozůstalí jako řekli, stěžovali si, že 70% jejich otázek vůbec nebylo zupovězených, potom se točily ty vlastní filmy, že, ty dokumenty, nic nesmí do ČT, nic nesmí do CNN, nic nesmí do BBC, no a co teď bude, ale co teď bude, doufejme, když se odkryje
když se to odkryje v těch médiích a to začíná jenom kvůli té Fairbanks studii, se tyhle věci začaly dostávat do britských prostě médií hlavního proudu a třeba k nám na Primu. Teď může být změna. Může být změna, já bych to zase, co bude, to se uvidí, co bude, jo. Uvidíme. Tak, já bych teďko zkusil dát jednu písničku a pak bychom zase dali slovo Pavlovi, protože už zase dlouho nemluvil. Já dám od kapely Ortel, která se jmenuje 11. září, takže je to přesně k tomu. Jedem a pak bude mít slovo zase Pavel. Že z těch, co zvěrstva stále páchají, udělají lidi. Úsměk se ztrácí a vrhá šedej stín, až pravda vykrvácí, bude pozdě, už to vím. Ten, co toužil válku s ropou probudit, nechal vlastní lid tak sprostě v troskách zahubit. A tahle divá monstra pak dokonala zášť. Ten, kdo ruce krvavý měl, nosí čistý plášť. Jména k čemu jsou, snad jenom na hruby. Obrátí se z toho všeho země na ruby. Zase budu lhát, řídit tenhle svět. Mediální klám, kam může zpět. Zase budu lhát, všichni podaní. Udiveni jsou. Zase budou lhát a řídit tenhle svět. Mediální klám, kam může zpět. A zase budou lhát a všichni podaní. Udiveni jsou do tahání tkami. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, výborně. Po krátké písnice od kapely Ortel o 11. září je tu opět Pavel Krejčí, který bude dál pokračovat v dnešní obsáhlé přednášce o skutcích, které byly kolem toho 11. září 2001. Takže Pavle, teď můžeš ty zase to dát, posunout kousíček dál, prosím. No já bych možná ustoupil trošku od toho jak a spíš přešel k tomu proč. No, opomenu slova Jany, kdy mě tady nějakým způsobem, nechci říct, úplně napadla, jakože že nemám pravdu s tím, jak byly stavěny ty budovy, jo, o tom bychom mohli vést debatu dlouhou, protože jedna věc jsou patra jednotlivý, druhá věc je jádro té budovy, jo, to ať se zeptá nějakého architekta, se kterým teda komunikuje, jak ta budova byla stavěná, jo. To samý o tom Heritově, jestli sbíral nebo nezbíral vzorky, ať se to zjistí, no. Ale já bych sem spíš přišel k tomu, jako proč, jo. No, když si člověk klade otázku, jako proč, jo, tak vám samozřejmě většina lidí dneska odpoví, no tak to byli teroristi, že jo, tak chtěli šířit teror, jo. Ale to je samozřejmě úplně klasická zástěrka, klasicky manipulativní obraz toho, těch skutečných důvodů, jo. Jak se říká, follow the money, sleduj peníze.
když budeme sledovat peníze a toho vlastně, kdo na 11. září profitoval, tak se dozvídáme docela zajímavé informace. Jo. Jsou tam příbuzenské vztahy a tak dále. Dám jeden jediný příklad. V době, kdy George Bush mladší byl prezidentem a stalo se 11. září, tak největší zbraňová nebo vlastních zbraňových korporací, které oni to drželi tenkrát v podílech a v akcích a tak dále, tak největším podílníkem amerických zbrojovek, který v té době vlastně přibližně 90% zbrojovek, tak to byla společnost Carlyle Group. Jo? Tady tu společnost v době útoku 11. září řídil Bush starší. To znamená ex-prezident Bush, otec George Washingtona Bushe. Jo? To znamená George H. W. Bush. Herbert. Jo? To otec vlastně. Syn Prescotta Bushe, který zase financoval Hitlera, ale to už bychom byli zase na jiném tenkým ledě. Jo? Ale když si vezmeme, kdo na tom profitoval, tak jasně můžeme třeba jmenovat společnost Carlyle Group. Ta vlastně po vyhlášení útoku na Irák začala inkasovat astronomické částky, prodejem vlastně všech možných zbraní a dosahovala denního zisku po dobu asi 10 let, denního zisku kolem 300 milionů dolarů. Denní zisk. Jo? Už tohle je perfektní motivace. Víte, kdo byl předchozí generální ředitel téhleté společnosti? Afgánský prezident, prezident Afghánistánu Hamid Karzai. Jo? Takže jako vidíte tam ty motivace, nevidíte? Další věc, kterou je dobré zmínit, jo, kterou je dobré, další věc a fakt, který je dobré zmínit, tu společnost vlastnila rodina Bin Ládinů. Jo. Larry Silverstein, ten, jak to, o tom už jsme se bavili, jo. On za nějakých 50 milionů dolarů investice de facto získal majetky v hodnotě 7 miliard dolarů, byl do toho zamotaný taky. Postavil tady Freedom Tower, jo. Pohádkově zbohatl, jako ne, že by už nebyl bohatý, ale docela se na tom nažvejknul a kolem něj všichni, a vlastně všichni okolo něj. Na burze vědělo se, bylo jasný, že několik společností mělo dopředu informaci, že tohle to všechno proběhne. Jo? Například Deutsche Bank. Jo? Těch společností je celá řada. Můžete si to jednoduše najít, jo, na internetu. Není těžký to dohledat. Jsou společnosti, které na tom těžce profitovaly vlastně na burze. Jsou společnosti, které zbohatly taky na pojistkách jako Larry Silverstein. A jsou ale bohužel společnosti, které zaplatily cenu nejvyšší, a to životy. Ten den totiž dostalo spousta lidí echo o tom, že se něco bude dít, a spousta lidí to echo nedostalo. Jo. Já jsem v té době, zrovna když probíhalo 11. září, tak jsem měl klienta, já jsem v té době dělal vlastně v realitním biznisu a on měl kanceláře přímo ve Dvojčatech, jo. A on chtěl tady pronajmout prostě nějaký dům v centru Prahy, přesunout se vlastně sem, jako udělat si tady český sídlo a tak dál. A on mi řekl, všechno ruším, nic pronajímat nebudu, já jsem tehdy přišel docela slušnou provizi, takže už jenom z toho důvodu jsem mohl být naštvaný. Mě to 11. září samozřejmě probudilo. Mm-hmm. Už se na ten svět dívám jinak od té doby. A vlastně to byl můj poput, jsem se začal zajímat, jako proč, co to má znamenat, proč on jako to, jo, odřek, jaký 11. září, jo. Co se to stalo v té Americe? Začal jsem to zjišťovat a vlastně díky tomu jsem zjistil, jak je to strašný podvod. Protože on mi řekl, a to už mě nahlodalo tenkrát, ona mi volala kamarádka, ať dneska nechodím do práce. A já jsem říkal, proč? Já jsem v Praze. A říkala, byla jsem varovaná, že se tam něco strašného stane v New Yorku. Jo, a říkala mi, nechoď do práce. Tohle mi řekl vlastně ten den, co se to stalo. Jo. Všechno zrušil, že letí do státu a řekl mi, tohle se mi stalo. A proto můžu i potvrdit to, že když jsem to potom viděl v dokumentárních pořadech, například Loose Change,
vlastně se o tom zmiňujou, tak to varování prostě opravdu dostali lidi, který ho měli dostat, a byly tam konkrétní firmy, kterých se prostě aktéři toho 11. září chtěli zbavit. Jo? Takže spousta šéfů, majitelů těch firm prostě zmizela. Jo? Nepohodlný společnosti, konkurenty de facto, oni takhle vymazali totálně, jo? Tím, že zabili. Fakt to. Takže jo, to byl totiž komplexní akt, který měl strašně moc různých konsekvencí. Jo? Celý tohleto, celá tahle akce nebyla jenom false flag, která měla za účel rozjet prostě války a tak dál. Ale byla tam kamufláž, vlastně ztráty nějakých 3 trilionů dolarů, kdy bylo řečeno, že informace o těle zmizelých penězí byly v Pentagonu, přesně tam, kam dopadlo to letadlo, jo, už je tam žádný letadlo nebylo, to každý, kdo nemá v hlavě zpěva kostku, tak prostě ví, že na Pentagon žádný letadlo nespadlo, jo, to byla raketa prostě, ano. Ale trefila se, zajímavý je, že se trefila přímo tam, kde byly účetní záznamy o 3 trilionech dolarů, který už měsíce nemohl nějak vysvětlit tehdejší ministr financí, jako kam se ztratili. Jo, a 3 triliony, rozumíte tomu, to jsou obrovský sumy. Jo, takže se to škrtnutím pera vyřešilo, jo. Další věc, v té budově VTC 7, to málo kdo ví, byly vlastně několik pater byla tajné služby, FBI, a byl tam archiv tajných služeb. A byl tam archiv zločinů tajných služeb, pozor. A byl tam také archiv nějakého mezinárodního soudu, kde byly dokumenty, kde byly skladovaný vlastně pod bezpečnostními opatření, byly skladovaný dokumenty k obrovským mezinárodním arbitrážím, například mezi Ruskem a Spojenými státy. Kdy díky 11. září Rusko přišlo o důkazy, jo, k klíčový vlastně, přišlo o klíčový dokumenty, které byly v originálech pouze tam, protože to bylo ještě z doby, tam se nějak hádali o zlato, do kterého mimochodem zasáhli kdysi Čechoslováci nějak na Transsibirské magistrále. A tady o to zlato oni se hrozně dlouho hádali, protože prostě Američaním ho nikdy nevrátili. A dokumenty o tom byly v tomhle trezoru. A tam bylo spousta dalších věcí a informací, které prostě schořely, zmizely. Jo? Byly obrovské vyšetřování a tlak na tajné služby, aby zveřejnili vlastně tenhle ten archiv, aby tam pustili vyšetřovatele, protože ty tajné služby se celosvětově dopouštěly strašlivých zločinů. Jo? A byl neustálý tlak na to zveřejnit určitý materiál a tak. Takže společně s tímhle tím archivem se taky smazalo spousta věcí. Jo? Takže stát na tom viděl, ty, co to řídili, vlastně Bushové a ta jejich mafie prostě, tak na tom viděli, jo. Pak se lhalo u Rady bezpečnosti OSN o tom, že Irák má zbraně hromadného ničení, bum, šlo se do Iráku, že jo. Obrovský vlastně příjmy, díky všem těm zbrojovkám, z toho se nažrali i média, ty samozřejmě dostali zaplaceno za propagaci té války, toto jsme mohli být svědky těsně před začátkem války v Iráku, když jo, tak může za to Irák, a proč by za to mohl Irák, jo, se možná někdo ptal, jo, možná jeden reportér, ale prostě začali se vymýšlet jako důvody, proč by to měl být Irák. A bude válka, je to na spadnutí a takové různé věci. Jo. Pak z toho vzniklo embedded zpravodajství a takovéhle hnusy prostě, který vlastně vznikly díky tomu 11. září. Jo. Můžeme pokračovat dál ještě třeba v legislativě. Na základě 11. září se vlastně ze Spojených států stal potenciálně totalitní stát, kdy vlastně 2 dny poté vyšel prezident Bush s tím, máme opatření, jo, vymysleli jsme plán v podobě Patriot Actu, jo, a najednou vytáhli svazek o počtu asi nějakých 1200 stran, což byl novej vlastně dokument, který měl vlastně v případě vyhlášení výjimečného stavu nahradit ústavu.
zjednodušeně. Jo, když se přečtete jednotlivý položky toho patriotektu, tak jsou docela šílený, jakože třeba pakliže vláda bude chtít, může vám zabavit auto, může vás proti vaší vůli přepravit, na jaký místo budou chtít, ano. Může zaktivovat femakempy, jo, musíte donášet na svý sousedy nebo na kohokoliv řeknou, můžou vám být instalovány odposlouchové zařízení. Jo, zkuste si podívat na třeba příručku šíleného muže Blueprint for Mad Men od Alexe Jonesa, kde ten Patriot Act detailně rozebírá a vlastně to, co všechno může vlastně těm Američanům hrozit, jo, pakliže by se ten Patriot Act zavedl, jo. A on se samozřejmě aktivoval ve chvíli teda ty války s terorem a díky tomu my jsme byli svědky toho, jak vlastně Američani začali odposlouchávat celý svět, jo. Dokonce i Merkelovou odposlouchávali, jestli si to pamatujete a tak dále. Vlastně i takovýhle skandál, jo. A to, co nebylo myslitelné vůbec, jako porušení, nejhorší porušení vlastně práv amerických občanů, tak to se stalo okamžitě realitou, jo. A takže už víme, proč byl popravený Hussein, jo, se kterým mimochodem spolupracovali. A tady ten ministr financí, který někde ztratil 3 miliardy dolarů, tak ten ho tam dosadil, jo. Usámu bin Ládina zase do vedení vlastně Al-Kaidi tenkrát dosadil Zbigněv Břežinský, který byl poradcem Bílého domu a ještě za Obamy byl hlavním poradcem, jo. Víme, proč byl zavražděný Kadáfí, jo. Víme, že Usáma bin Ládin nebyl kočka a neměl 9 životů. Málo kdo třeba ví, že Usáma bin Ládin zemřel 3 měsíce po 11. září. Všichni si možná pamatuje takovou tu akci mariňáků, jo, kdy se přenášelo z GoPročka přes satelit prostě až na stůl do Bílého domu přenos toho, jak tam zabíjeli údajného Usámu bin Ládina a pak ho samozřejmě hodili do moře, aby jako se nepřišlo na to, jestli to byl on nebo ne. Dobře, on to nebyl. Jo, Usáma bin Ládin zemřel 3 měsíce po 11. září na Marfanův syndrom a prozradil nám to Steve Pieczny, který byl vlastně poradcem Bílého domu, ještě v té době byl poradcem domu od prezidenta Cartera až po Obamu. A když viděl, že Obama nechal už asi po 7, protože Bush taky tvrdil asi 4x, že už ho nechal zabít, jo. Se vždycky vytáhnul z klobouku, když potřebovali do druhého kola voleb, jo. Takže vždycky ano. Se zabil Bin Laden a všichni hurá, hurá, jo, a znovu se zvolil Obama nebo Bush. Ale ve skutečnosti už dávno prděl do hlíny, jo. Největší vtip byl, když ho hledala celá americká armáda, CIA, všechny tajné služby světa, nikdo ho nemohl najít. No a držitel Pulitzerovy ceny, který vlastně to dostal za Vietnam, teď se můžu vzpomenout jeho jméno, John Pilger, tak prostě vyrazil do Pákistánu a zeptal se tam na prvním tržišti, prosím vás, nevíte, kde je tady Usáma bin Laden? Jo, jo, to najdete tamhle. Normálně za ním došel, udělal s ním rozhovor. Jo, můžete si ho pustit, říká, ne, já nemám s 11. zářím nic společného. Jsou ty záběry z nemocnice, kde on byl nemocný a tohleto, jo. Byl krátce po 11. září a hned na to on umřel. Jo, takže to byla hrozná komedie, jako, víte co, Usáma bin Laden byl totiž černá ovce rodiny. Jo, on věděl o všech těch zlech, co ta rodina páchá. A on původně bojoval proti Sovětskému svazu, jo. Proto vlastně od toho Břežinského on tu podporu vzal. Ale on byl černá ovce rodiny a nikdy s tou rodinou moc, jako on byl sice miliardářský synek, ale on tu rodinu nenáviděl za to, co dělají, jo. Takže byl s těm mužahedínama tamhle v horách, tam byl šťastný a bojoval tam proti Sovětskému svazu. No a když se to celý otočilo, tak to všechno chtěli hodit na něj, že jo. Jo, protože už stejně umíral, tak se to udělalo takhle. Ale když s tím udělal ten John Pilger ten rozhovor, mu řekl, ne, není to pravda. A Amerika za to bude hodně trpět. Jo? Řekl, není to pravda, jasně nám co společně, Američani za to budou hodně trpět, uvidíte. Jo? A pak se vytáhli jeho dvojníci a xkrát prostě byl vytažený z klobouku. Ale to samý, že jo, víme u toho Omar Abdullah, jak on se jmenuje, Omar Abdul
Rashid, nebo já nevím, jak se jmenoval, ale blázen, ten co šéfoval CIA, jo, nakonec teda ISIS, jo, nakonec jsme zjistili, že to je vlastně celou dobu CIA asset, jo, to samý a Nusra, jo, všechny tady, to jsou prostě figurky, ale ten Usáma Bin Laden s tím opravdu neměl nic společného, jo. Ale řekněme, vytáhli... řekněme, proč potřeboval být tak dlouho jakoby naživu, proč to pořád nechtěli přiznat, že to... To byl mediální strašák, jo, on ho prostě každý znal, každý Američan věděl, kdo je Usáma Bin Laden, ale už o něm neviděl nic dalšího. Jasně. Například Benazie Bhutová, což byla, teď jak jsme se o tom bavili, mimochodem o tom Kašmíru nedávno, jo, co jsem byl u tebe ve vysílání, Pavle. Ano. Tak ta Benazir Bhutová tohleto práskla, že co to tady povídáte o Usámu Bin Ládinovi, teď ten už je dávno mrtvej, jo, teď já vím, že tady v Pákistánu proběh pohřeb, teď na to, teď on tady má hrob, teď na to je jenom úmrtní listina, jo, co to tady povídáte, teď to je obrovská lež, no. A jdem na to, nebo ten samý den ji zastřelili, že jo? Vyhodili ji do vzduchu. No. Rozumíte, prostě tady se hraje, tady je historie psaná za oponou. To je prostě úplně jiný scénář. My se tady můžeme dohadovat, jestli spadly ty letadla vlivem mimozemšťanů, nebo já nevím čeho, jo? Což jsou samozřejmě teorie, které vylejzají jenom proto, aby se dehonestovala ta skutečná pravda. Jo. Slyšel jsem nejrůznější bláboli, jakože to bylo odpálený atomovkou, že žádný letadla neexistovaly, jo. Ale jakmile začnete zpochybňovat 11. září, tak se lidi klipou na čelo, řeknou, jo, a ještě mi řekni, že Američané nepřistáli na měsíci, jo. Rozumíš? Prostě jde o to, že všechny tyhle teorie, jak to bylo schozený, nebylo schozený, to není vůbec ani důležitý. Jo, všichni to řešej, ale vůbec to není podstatný. Podstatný je, co to způsobilo, kdo zatím stál, kdo na tom vydělával, kdo se dopustil válečných zločinů a proč. Jo? Například málo kdo ví, že v Kuala Lumpuru byli Tony Blair a George Bush shledáni vinnými malajským mezinárodním tribunálem pro válečné zločiny. Jo? Jsou to váleční zločinci. Oni prakticky nesmějí mimo území svých států. Jo, Bush má ochranu díky ústavě a Blair vlastně taky, jo. Ano. Ale to, jakým způsobem vlastně protlačovali tu válku v Iráku, to byla obrovská levá. V Radě bezpečnosti OSN vytáhli, že vlastně má Saddam zbraně hromadného ničení, přitom při předchozí operaci v Perském zálivu mu veškeré zbraně zabavili. Jako ne veškeré zbraně, ale třeba chemické zbraně, jo. Mu dávno zabavili. Takže i ten útok, ten chemický útok na ty jeho vlastní občany byl prostě úplný blábol. Byl celý vykonstruovaný, byl to prostě obrovský nesmysl, jo. Dobře, já bych tě jako přerušil, protože tu máme telefon, někdo něco chce říct posluchač, takže jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady posluchač Roman, zdravím vás, pánové. Já se pána zeptat, já vím, že to věštění nějaký křížový koule, ale když ho tak poslouchám celou dobu, všechno o té, jestli vůbec má někdo sílu, to vůbec a říct pravdu, aby to teda bylo tak, jak že to tak bylo, nebo jestli ti lidi zase budou ničení, nebo se to nedověme nikdy. Jen tady to mě zajímá, jestli jako v podstatě, jestli se najde ta síla někdo, kdo řekne, to tak bylo. Děkuji, budu poslouchat. Jako myslíte z koho, jako kdo by to měl říct, jako tady se to říká přeci, ne? Dost jasný no, důkaz. Ne, tak dobře, to si tady říkáme. Jo, oficiálně. Tak, takhle jinak. Oficiálně, aby se teda řeklo, tak jako vždycky, když teda Twitter říkal pán, že Blair a Bush jsou válečí zločinci, se může tam jít, tak jestli se to řekne v té Americe, protože tam se dostalo, že jo, ne tady, tady si to můžeme říkat, můžeme o tom mluvit, ale to jim jako tam těma ničemu běžné mě jedno, že jo, tady o té, my víme, jak to bylo. Ale jako Trump to tvrdil, jo. Nejdřív to tvrdil Obama, že to chce vlastně znovu začít vyšetřovat těsně před volbama, ale jakmile jsem a taky tvrdil, že chce zavřít Guantanamo, jakmile se stal prezidentem, tak samozřejmě ani nic, jo. A klasika. Podobně to dopadlo právě s Trumpem, který tvrdil, že četl vlastně ty, protože ta komise
Jo, vyšetřovací komise toho 11. září taky vyšla s určitým svazkem dokumentů, který zakázal Bush, tehdejší prezident, zakázal zveřejnit. Jo? A Trump prohlásil před volbama, že to čet, že ví, jak to všechno bylo a že to chce zveřejnit. A tomu získalo obrovskou popularitu, tomu získalo vlastně ty hlasy. A on to neudělal samozřejmě. Ale víte proč? Protože by to prostě dehonestovalo celý Spojený státy. Jo? On to nemůže udělat. Jo? On chce změnit ty Spojený státy zevnitř. On chce prostě dojít ke změně, že kdyby on opravdu zveřejnil tady tu tajnou část té zprávy té komise, tak by vlastně světu ukázal, že Spojený státy na základě strategie Amerika pro 21. století se dopustila válečných zločinů, že lhala celému lidstvu, že rozjela nekompromisních 7 válek, jo, protože to nebyl jenom Irák, tím to jenom začalo. Jo, oni jako odstartovali vlastně sérii válek. Mimochodem to zrovna Jana Karásková docela zdatně bojovala u České televize na radě pro vysílání, aby vlastně se zveřejnila tiskový vyjádření Wesleyho Clarka, tehdejšího generála Spojených vojsk a vlastně vojsk NATO, který vlastně řekl, no, dostal jsem tady zprávu z Pentagonu, že jako napadneme 7 zemí do 5 let. To jsem na to koukal jako blázen. Jako jak jako napadneme? No, protože tam mají teroristy, mě podporujou, jo. To prostě půjdeme a napadneme je. A my jsme dávno s Janou věděli několik let před tím, že bude válka v Sýrii, že bude válka v Libii. A dokonce jsme vytvořili skupinu na Facebooku, která se jmenovala, a do dneška existuje, ČR a SR proti válce v Sýrii, Libii a další zemí. A Iránu. Jo. A lidi nám tam psali, jste taky divný, ne? Jako jaká válka v Sýrii, jaká válka v Libii, co to tady melete? Jo, ale už tenkrát my jsme věděli v roce 2007, že tohle celý proběhne. A všechno se to navazuje na ten boj proti teroru, všechno to začalo tím 11. zářím a odstartovalo se tím vlastně budování nového světového řádu. Oni prostě tímhle chtějí odstranit všechny nepřátelé vlastně celého toho nového světového řádu, respektive těch figurek, který za ním stojí, chtějí nahrabat co nejvíc peněz, de facto. Vemte si, že celá ta akce, za to ale nemůžou Američani, jo, za to, co se z toho 11. září, to udělala mafie. Mafie rodin, jako jsou Bushové a dalších prostě rodin kolem anglického trůnu, se prostě zmocnili Spojených států, udělali tady tu obrovskou levou na celý svět a hlavně na vlastní lidi, na Američany, a okradli skrze 11. září a následující série válek, okradli Spojené státy až do naha. Jo? O to tady šlo. Takže jestli někdo vlastně trpí, tak to nejsou jenom ty napadený státy, ale jsou to i Američani. Jo? Když se podíváte, jak se měli v 90. letech a jak se mají dneska Američani, tak je to diametrální rozdíl. Jo? V Americe je bída. Jo? To se jako málo se o tom hovoří, ale jako ve Spojených státech je teď bída a v 90. letech to tam byl vyloženě ráj, ekonomický boom, jo? Za vlastně když Clinton předával Bushovi rozpočet, tak byly v zisku 400 miliard, jo. Jako myslím tím Spojený státy, byly v zisku nějaké 400 miliard a Bush během několika let to uvedl vlastně do ztráty asi nějakých x trilionů dolarů, jo. Takže tady je úplně vidět, že jako, jaký je ten cíl, vlastně k čemu to spěje, jo. A o to tady jde, nemusíme řešit, jak se to stalo, ale proč se to stalo, jo. My víme prostě, že s Boeingem se jen tak trefit do baráku není žádná legrace. Navíc dvěma letadlama do tří budov, že jo, to je úplně nesmysl. Navíc stejně tak, jako jsou architekti a inženýři za pravdu 11. září a hasiči, tak máme i obrovskou skupinu pilotů. Zapravdu o 11. září. To je několik tisíc pilotů, který mají nalítáno tisíce hodin, stovky letů, nebo tisíce letů možná. A jasně se podepsali pod to, že to, jakým způsobem měli vlastně ty letadla
udeřit do těch domů je úplně nesmysl. Nelze se trefit. Jo. Tam muselo být prostě normálně, tam musela být navigace. Krom toho, že tam nainstalovali výbušně, tak se tam normálně dal nějaký navigační GPS bot, jo, a to letadlo prostě autopilotem to tam napálilo. Jo. Můžeme se bavit o tom, jak to bylo, jo, ale krom toho, když se ptáme teda, co z toho plyne, tak jakými cestami se to stalo? Třeba Jana měla to vypnutí NORADu, jo. Málo kdo o tom ví, ale bylo šetření i na půdě vlastně kongresu, kde jasně Dicka Cheneyho usvědčili z toho, osobními svědectví, tedy pracovníků vlastně ministerstva obrany, kdy oni za ním chodili a říkali, pane, řídí se letadlo s teroristy na New York, jo, máme ho sestřelit. On řekl ne. Když se blížilo, znovu se ho ptali, asi pětkrát se ho ptali, dokud to letadlo neudeřilo do těch budov, jo. A neudělal vůbec nic a řekl jim, že rozkaz zní stále, držte se dál. Jo? Takže jsou tam osobní, konkrétní, jsou tam konkrétní jména, který věděli o tom, že to bude. Věděli prostě, že to proběhne. Jo? A všichni tyhle lidi, jako Rumsfeld, Cheney, Bush, je prostě parta gangstrů, která se zmocnila Spojených států. Víme taky dobře, jak proběhly ty volby, že jo, proti Al Gorovi, když on se postavil. Ty byly sfalšovaný, zmanipulovaný ty volby. To se ví prostě, to se vědělo už tenkrát. A oni normálně vzali ty Spojené státy, ovládli skrze vlastně ty svoje tajné spolky a skrze ty svoje prostě konexe, skrze ty svoje společnosti, jo, a další prostě kartely a kartelové dohody, ovládli ten vojensko-průmyslový komplex, přesně to, před čím varoval Eisenhower, John Fitzgerald Kennedy, který ho za to zastřelili, jo, přesně to, jak vydělával Lyndon Johnson s Nixonem a tady šmejdi, jak zavedli vlastně válku ve Vietnamu, a tahle válka v Iráku, která následovala po 11. září, byla kopie toho, co už se dělo za války ve Vietnamu. 11. září je kopie Tonkinu, incident v Tonkinském zálivu, zjistěte se o tom něco, jo. Tam se zase vlastně Vietnamci byli tím, kdo zaútočil na tu loď, jo. A taky celou dobu se tvrdilo, že Vietnamci torpédovali americkou válečnou loď. A dneska, po vlastně zveřejnění tajných archivů, sami Spojené státy zveřejnili pravdu o tom, že je nenapadli Vietnamci. Jo? Je to oficiální, dneska už je to oficiální. A uvidíte, že z 11. září to za 50 let bude stejně. A teprve se, a taky se nedozvíme všechno, jo. Jo, víme, že prostě CIA zabavila všechny černé skřínky a videonahrávky z okolí Pentagonu. Jo, ale my naštěstí víme, co na nich bylo, protože potomci vlastně obětí z 11. září měli taky, podobně jako ty architekti, měli taky svoji skupinu, která zaplatila vyšetřování a zaplatili bývalí agenty CIA a FBI, elitní skupinu, která to začala vyšetřovat, co se stalo vlastně v Pentagonu. Jo? A oni šli, a máte dokument National Alert Pentagon Attack na YouTube, můžete si to pustit, oni to zveřejnili, tu zprávu, a oni vyšetřují konkrétně osobní svědectví policistů, kteří stáli přímo před Pentagonem a viděli, co se stalo, lidí z benzínky, který na ten Pentagon viděli, co měli na těch nahrávkách, protože oni, než přišla CIA a zabavila to, tak oni ty nahrávky si pouštěli dokola. Jo? Oni viděli, co se tam stalo. Žádný letadlo tam nebylo. Bylo tam letadlo, takhle. Jakoby nespadlo letadlo přímo do toho Pentagonu. Byla to raketa, to prostě si můžeme jednoduše dovtípit, protože na obloze ten den byly zakázané veškeré lety. Jediný let, který vlastně byl povolený, tak byl rodině Bin Ládinů, aby mohli domů letět. A druhý let, a to byl vojenský speciál, který se pohyboval v okolí Pentagonu, a ten vystřelil raketu. Ale bylo tady ještě jedno letadlo, o kterém se mlčí a o kterém vypovídají všichni ty svědkové,
a to bylo mé Air Force One. Moje ty letadla jsou totiž tři, americký prezident má vlastně k dispozici tři letadla Air Force One a tohle jedno z těch letadel bylo viděný při 11. září při útoku, těsně po útoku toho prvního letadla. Jsou záběry, můžete si to pustit na YouTube, jsou velice vzácný ty záběry, ale jsou tam, jo, kdy tam letí třetí letadlo, bílý s takovou, takovým kapkovitým tvarem jako v popředí, což je speciální tvar Air Force One, žádný jiný letoun takhle nevypadá. A to samé letadlo bylo viděné nad Pentagonem, takže já vám řeknu, jak to bylo. Jo. Probíhal ten útok a rodina Bin Ládinů a všichni tady ty magnáti, co vlastně z toho měli profitovat, z toho vojenského průmyslového komplexu, tak normálně letěli a měli obhlídkový let, kdy seděli v tom letadle a z letadla se koukali na ty výbuchy ve VTC, na ty útoky na VTCčka a dívali se osobně ještě na útok na Pentagon. Takhle to bylo. S vyhlídkovým letem to měli. Rockefeller ten si kvůli tomu koupil byt na Manhattanu, aby se mohl koukat z okna. A byl tam. Jo. Takhle je to šílený. Hmm. Že tady ty elity de facto vzali Spojené státy, udělali fingovanou false flag operace, aby mohli rozjet války, z nich, aby mohli, díky těm válkám, aby mohli okrást Američany. A to, že Američani tam zařvali ten den, že spousta Američanů zařvalo ve válkách, že miliony lidí zemřelo na Středním východě, to už jim je samozřejmě úplně jedno. Pro ně bylo důležité, že se prodalo hodně zbraní, že na tom profitovali a pak ještě ty společnosti prodali. Jo. Takže o ničem jim to není. A oni se hlavně vykrádají ještě z celého Středního východu, se snaží vykrádat zlato a hromadějí ho společně ještě s tím, nevíme teda kde, ale společně s tím zlatem, který bylo ukradený z toho trezoru vlastně pod VTCčkama, protože tam bylo asi za 3 triliony dolarů zlata. A nikdo neví, kde jsou, kde je, jako je, se vypařilo. Ukažte mi zlato, který se vypaří. To je úplně blábol, jo. Já bych, ona je totiž za 5-7. Pán je ještě na telefonu, chcete ještě něco dodat, nebo to skončí? No tak, já ještě bych chtěl něco řekl. Aby mohla ještě reagovat Jana případně, jo, protože teď už musíme dát aspoň slovo zavěrečně. Dobře, já to bych odpoví. Když teda na tom, protože se to nikde o tom nemluví, mluví se to jenom tady u vás na Vukovči, že Američani, že postupně dávají bokem, jo? Že už to nebudou ti hlavní tauní a že bude Čína. Proč třeba Rusko, Čína, proč to nepoužije tady toto, aby teda, když to nechce udělat Trump, když ty koule nemá na to, tak proč to dojedají tady ty státy, aby se teda o tom mluvilo, aby se to mluvilo všude, jenom ne na soudy jako vysílači. Že to nikdo tam neřekne. No to je to veřejné tajemství, které všichni vědí, že by poškodilo Spojené státy, což jsou partneři Číny, jo? Američani by byli naštěný na Číňany. No dobře, ale stejně jak to odstaví ty Spojené státy. No, takhle, oni se Američané se odstavit jen tak nedají, jo? Tam jde o to, že vlastně, když byl u moci Barack Obama, tak on uspořádal vlastně ten sjezd G8, kde se rozhodl, že jako teď se domluvíme na tom vládnutí světa. Jo? Oni ho totiž čerstvě udělali vlastně historicky prvním předsedou Rady bezpečnosti OSN, což je nakročeno k tomu se stát vlastně světovým prezidentem. Jo? Protože vlastně prezident je kdo? Ten šéfuje armádě, rozumíte? A jestliže on má právo veta v Radě bezpečnosti OSN a je předseda, tak je vlastně předsedou všech vojsk světa. Jo? Takže on měl v plánu konečně vytvořit ten nový světový řád a udělali tu G8, kde se všichni sešli a tohle, a on vyhlásil, tak teď byste se měli domluvit na společný měně a na tom, jak to bude fungovat a tohleto. A Rusové řekli, no jo, tak my už jsme ji vytiskli, jo, tak tady máme bankor, my už jsme to rozjeli tady s Čínou, jo. Že Obama na to koukal, jak tele na nový vrata. Oni řekli, už to máme rozjetý, ale svět bude rozdělen na 4 části. No počkejte, to se nám nelíbí, my chceme, jako, aby to bylo jinak. Jo. Takže vlastně od Obamy až do teď se hádali o to, jak to uspořádání světa bude vypadat. Jo. A teď Američani díky tomu, že už se provalilo
jakou oni udělali špínu, nejen co se týče 11. září, jo, ale všechny ty levárny, oni to vědí a jako stačí říct a můžou to vypustit, jo. Putin dokonce vyhrožoval, že to udělá, jo. Ale jde o to, že Amerika je tlačená do kouta teďkon, aby došlo do toho uspořádání G4 výsledný, jo, že bude Čína, Evropská unie, Rusko a Spojený státy a ty budou vládnout jako čtyři strašlivé bestie apokalypsy světu. A bude to strašný. Tak. A musíme to víceméně ukončit. Díky moc vám na telefonu. Naschledanou. No a my tam teďko ještě dáme, je tam ještě Jana Karáskojc? Ano, jsem. Jano, máš minutu. No to je málo, já bych potřeba celý pořád. No jo, no. Já bych připomenout teda to, co jsem už chtěla říct dřív, že je zajímavý web, který jsme už loni trochu zmiňovali ve vysílání někdo, ale a včera Martin Marcikán 911.zaoknem.cz a tam pan Leoš Převrátil, který by byl rád, kdyby se mohla třeba v Praze uspořádat nějaká konference odborníků na toto téma, tak tam dal zajímavý informace, takový bych řekla věrohodný. Ještě k tomu vlastně, proč ty Čína, Rusko to nezveřejňují, to mi taky zaráží. Já sama na to RT občas jako jim nějaký věci pošlu, třeba na Facebooku. Oni drží v šachu takhle, prostě. No, asi se něco tam, prostě to je zajímavý pro mě taky. Jinak bych chtěl jako doporučit asi ten 11-dílný seriál Šifry, který je teda velice důkladný, podrobný od Milana Vidláka. Já jsem napsala 3 články na Aeronet, kde se teda zabývám v jednom z nich i trochu jiným důvodem, proč to mohlo se stát nejenom zbrojaři, ropaři, ale zájmy Izraele. A je to taky docela zajímavý. Rozebírám tam knížku Válka s terorismem od Christopha Bolina. Protože on tam dává do souvislosti to, že až poslední 40 let, jak vlastně i Břetislav Tureček, odborník na Blízký východ, tvrdí, že až poslední 40 let se vlastně mluví víc o tom islámském terorismu. A kdy to začalo? Na jaké konferenci v Jeruzalémě, který pořádal Netanyahuův institut, otce Netanyahua, a vlastně Menachem Begin vlastně to pozvali stovky. Tam začali financovat Hamas. Jo, Netanyahu začal financovat Hamas tehdy. Pokračuj, no, prostě, ale prostě, Jano, minutku, ještě linka. Minutku a musíme končit, jasně. Bohužel, jo. Uděláme když tak jiný pořad ještě, no. Příští týden třeba. Já se omlouvám teda Pavlovi. Já jsem si dělala tady poznámky a mě, zrovna jak mi to nějak vypadlo na chvíli, tak prostě některé ty věci mě třeba nevadí, když mě někdo vytkne nebo třeba se ptá na něco, co se mu jako třeba zdá, že je to trochu jinak. Tak jestli si tam říkal, že Assange odjel do Ekvádoru k prezidentovi, já jsem, nebo takovýhle ne, věci. Assange ne, prosím tě, najdeš to na Infowars, článek na Českých Infowars. Jo, tak já už vím, ten kameraman Sonnenfeld. Jo, tak to jo, já jsem byla... Ano, Sonnenfeld, ano, děkuju, já jsem s ním slyšela. Ano, tak to jsem slyšela. Jinak takový ty detaily, to ti jdeš tak, nebo ty... Bych si tady tak soukromně tak, se zeptala, nebo tak? Tak jste si to ujasnili, jenom nezlob se, začíná další pořad a já bohužel musím... Jinak v té konferenci bych to mohla říct v té těskovce, co byla včera, možná napíšu článek zase nějaký na Aeronet. Já navrhuju, že příští týden bychom mohli, Jano, ještě teda udělat s tebou jeden pořad zase ve čtvrtek, jestli chceš teda. Ano, je to možné, jestli toho máš ještě možná, tolik. Možná, já poletím asi do ciziny taky, ale
To, jestli to půjde, tak ten čtvrtek by to ještě šlo. Dobře. To ještě bych měl být všechno. Tak jo, tak děkuju tak moc. Jo. Bohužel už přetahujeme hodně. Další pořad s Radkem Studio Morava tady je. Já obou dvou moc děkuju. Bylo to docela fajn. Já jsem tam mezi tím promítal nějaký film o tom 11. září, který ale asi moc lidí nevidělo, neboť asi nám nějak zlobilo vysílání. Takže vy, kdo jste to neviděli, no. Patrně asi nikdo, tak to bude za chvilku už v archivu na YouTube, tam to uvidíte. Jinak ještě teď tam nevidíte, ale teď tam dávám, že bude setkání příznivců Svobodného vysílače 5.10. v kempu Veselý Habr u obce Volduchy u Rokycan. Takže pokud někdo budete chtít přijet, a věřím, že ano, tak 5.10. je další setkání. Přihláška na www.svobodny-vysílač.cz. Přihlašte se tam a přijďte. Mějte se moc krásně, všem děkuju a se mnou zase až v pondělí. Naschledanou. Ahoj. Naschledanou. Tak ahoj.